Takže, ahoj Zdenko, takže zářím, jo? Říkáš, že zářím. Ahoj. Ahoj, no tak to je Konec. úžasný. To jsem ráda, že to vidíte ty na dálku, no tak to možná bude takový tím mým nastavením a dobrou pohodou. Já jsem se těšila, že budeme natáčet, tak to mám vždycky radost. No a to naše téma seznamování, já doufám, věřím teda, že divákům se to líbí, že nás jako sledují a třeba i nějaké náměty nám pošlou, o kterých se budeme bavit. Mně se třeba, když komunikuji s muži, stává, že prostě něco jiného je na obrázku, něco jiného je realita, že někdo prostě dá fotku starou, já nevím, 20 let a pak přijde dasi z hrůza, jo, takže Úplně někdo jiný. úplně někdo jiný, jo. To už z dálky sleduje, že toto prichádza ku mně a to je ono. To je ono. Je to hrozný, jako to je ono. No, Bývá to často, jo. Tak často. Myslím si, že asi ano. Asi ano. Ale nie zase vždy. Hej, to ono, tie výnimky vždycky nejaké boli. Takže v podstate, keď si to tak vezmeš, tak ideš na to rande s tým, že teda máš očakávanie, tešíš sa na to, čo ti to poslalo, hej, čo sa prezentovalo celú dobu a potom, keď stane, že teda tá realita ide to ono, tak trošku si dáš takúto otázku, že kde tí soudruzi z NDR udelali tú chybu. Kde to je, no? Podľa mňa to je len v tom, že samotní tí ľudkovia sa nevidia asi tú realitu. Tuto reálne, áno, že proste oni sú všetci dnes v takých tých dimenziách okrašľovacích, hej, teraz žijú v tých proste ako kedysi vyzerali, hej, oni vôbec neberú tu a teraz, hej, že dnes som taká a taká. Ja neviem, že či sa za to hanbia alebo čo, tak možno, že aj áno. Že teda zanedbávajú niektoré veci a potom ono na tom človeku sa to prejavuje predsa na tom spôsobe života a na tých životných starostiach, jak sa povie. No a to všetko to potom v podstate toho človeka formuje a mení. No a z tých naozaj, že z tých pekných žien sa potom stávajú také čuda a príde to a ty keď máš vyvalené oči, tak čo sa deje, čo sa stalo? Nepodobám sa, čo je máš povedať? No jo, já teda na ty fotky, řekla bych, pro mě fotka trošku takový jako rozřazovací, že vidím, jestli je to prostě typ člověka, s kterým bych si měla co povídat, jo. Protože pokud někdo na fotce jako muž je do půl těla jako zeslečený, je tam jenom v nějakých trenýrkách a ukazuje ten svůj chlupatý hrudník, tak prostě na mě to třeba zrovna jako nepůsobí. Nebo v nějakým tílku, nebo ta fotka je takhle jako ze spodu, takže ty máš takový ten podbradek. No, stalo se mně, že takhle jsem taky s jedním se viděla a on potom nevypadal tak hrozně, jo, tak jak na té fotce. Takže už jenom to, jak se člověk, jakou fotkou se třeba prezentuje, tak i bych řekla, že hodně vypovídá o tom, jaký je. A to možná ta, jakoby ta prezentace ještě předtím jdu na tu seznamku, tak prostě něco udělám, vyberu nějakou fotku. Dneska není problém se přeci vyfotit sám, že? A prostě vybrat něco Zkušenost. takového pěkného. No, jako zase vítám, že když někdo tam je s tou cigaretou a s pivem, že prostě jdu dál, jo? Že to prostě taky si nevybírám. Máš ty nějaký To, takový je to taká třeba malá nápoveda, vieš, taká tá nápověd? barvička, no ja si myslím, že tie fotky sú veľmi dôležité, lebo tak niektoré profily majú aj také, že tam nemá nič, hej, a teraz ideš len v podstate len na náhodu, hej, lebo niektoré sa nechcú prezentovať na tých sieťach a chcú ísť inkognito na to, vieš. A aj to má svoje také čaro, lebo v podstate čaká, že teda môže dojsť prekvapenie. V podstate každé to stretnutie je také prekvapenie, nie? Lebo nikdy nevieš, čím ťa ten človek prekvapí, no. No, já to taky beru taková jako škola života, že? Protože někdy třeba nějak napíšu
A to už je, možná jsme o tom už mluvili, že prostě napíšu nějakou takovou jako větu, která má třeba 6 slov a ten člověk odpoví tak jedním slovem, jo, a tak to tak jako dvakrát jako se zopakuje, tak říkám, aha, tak tady asi ne. A stalo se mně taky, jako to byl nějaký prodejce automobilu, si vzpomínám, jo, že mě poslal A asi něco predal. poslal mě asi 8 fotek aut a já jako, no a to je co? No to jako prodávám. Aha, tak to je Aktuální co? ponuka z Jo, a že ceníka. říkám, ty auto teďka zrovna nepotřebuju, ale tak něco jiného. A teďka jako jsme spolu dokonce komunikovali už jako po telefonu a mně se to zrovna nehodilo. Říkám, můžeme si zavolat třeba za 10 minut, zrovna tady něco řeším. A on, kvůli povídání, já tady nejsu. A tak, jako říkám, ty vole, nezvládne, jo. Tak dobrý, no tak hele, rozkazovat. Nechtěla jsem koupit auto, tak to skončilo, jo. Tak vidíš, že to je forma predaja. No, tak to možná jsou skryty nějaký takový, Ale asi nebude dobrý no. predajca, no. Predajca musí být ukecaný. Asi To tak. musíš ukecať. Tak možno, že hrajú v dôležitú vec aj parametry. Ale teda musíš to ukecať. No. A myslím, že ja, toto je asi platí aj na tom stretnutí. Musíš to ukecať. Na čím rozmýšľaš? No, rozmýšlím nad tím, co mě napadne, tak to je ale nebezpečný, protože tuhle Barbie řekla, že bacha, přemýšlení dělá vrásky. No, tak si říkám, jestli ta Barbie nemá trošku jako pravdu, jo? Alebo smiech. Že? No, tak to je taková jako sranda. No, já myslím, že jsme tuhle tematiku tak jako vyčerpali. Zatiaľ. Zatím a budeme zase pokračovat v dalším tématu, který nás osloví a napadne. Takže pokud máš něco takového zase moudrého na závěr, že ty vždycky překvapíš na závěr. Ty si mě zase překvapila. No a to je právě hezký, tak No. jak vzniká takový jako trošku, nechci říct napětí, ale mně se ten dialog jako líbí, protože to ani není jako, že hele, já jsem tady, kdo se ptám, ne, prostě bavíme se. A já sama jsem zvědavá dneska, jak mě bude slyšet, abys prostě ty nebyl potichu a jenom byl slyšet můj řev a smích, protože mám i takový ty kritiky, takový, co jsou okolo mě, jak, ale takhle bys to měla dělat. Ale můžu ti to říct otevřeně, no tady tohle teda to byla katastrofa. A proč jsi měla tohle v oblečení? A říkám, ty, asi to děláme dobře, nebo dělám dobře, že prostě lidi si všímají takových detailů. Ano, vem si kameru, vem si tričko a běž online vysílat. Tak potom si povíme, jo? Takže rada na záver, skúšajte to, nepoľavujte a nevzdávajte to. Já věřím tomu, že se potkat můžeme v každém věku, že to není nějak omezený a jenom je dobré si vybrat místa, kde se pohybovat. No. Protože pokud budu tady chodit u nás po náměstíčku, tak tam asi moc štěstí. Ale kdo ví zase, jsem tam potkala sousedku, která bydlí tady 15 let, jo, a potkali jsme se po 15 letech poprvé. No Takže. tak si vo veľkom meste, to sa nedivím. Ale no, to je fakt. To je. A Vy sa lidi tam to poznají. stretávate na tom Zelňáku, jo? Ne, to já tady Ne? vůbec v Juliánově. A A. měl nějakou taky můžeš potkat hodně lidí. Teďka už to začne, myslím, od 1. března. Takže uvidíme. Tak mějte se krásně a zas příště. Dovidenia.